Čau lidi, vítám vás na Čapím hnízdě. Já vám jen chci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. Nech si to všichni zapamatuju. Nikdy. My jsme v těch rezortích, jste udělali co za celou pandemii, jenom se kritizovali stále. Pojďte do terénu si to vyzkoušet. Zase to vytrujete z kontextu. Já jsem premiér vysvětloval situaci před rokem. Takže porad reportéř točí pořady na objednávku. Vy jste jedna skorumpovaná pakáž. Já zásadně protestuju. Zásadně protestuju. A teďka se soustředí, paní redaktorko. Teďka. Já se soustředí. To je mafie. Poslední. Já jsem nechal dostavit dálnici D8. 2.16. Řekl jsem Ťokovi, dostavíš, nebo seš mrtvej. A prosím si to otevřel. Proč se tady bavíme celý den o komunistech? Proč? Vy jste s nimi chtěl dělat stejnou věc, ne? Vy jste chtěl dokonce vládu, my máme len toleranci. Jo, je zase ožralý, jak obyčejně. Řvali a začali na mě házet lahve. Zloděj zlodějský. Protože jeho kámoš, jeho rodina Háva tam prodával tanky. Osobní přítel rodiny Asáda. Nebudeš mě urážet. Tak si to zaříte, aby ty vaši kámoši neřvali a neházeli na mě lahve. Tenhle zloděj zlodějský mi nebude nic vyčítat. On mi nebude tu navykládat o STB. Já jsem třikrát vyhrál soud. Tak choďte to říct tým demonstrantům. A já jsem ten soud vyhrál a takový zloděj zlodějský mě nebude tady urážet. Symbol korupce. Jsem žádný estebák nebyl. Tady políbil prsten. Tady slíbil ztrátu suverenity České republiky. Ty peníze odešly z České banky, byly zdaněné, byly to moje peníze a vrátili se do České banky. Mám to přepnout? Já zásadně protestuju proti tomu. No, pan Pavel teďka zopakoval, že jsme ve válce. My nejsme ve válce. Teď oni to říkají, to je jejich kandidát. Oni stále mluví o válce, já mluvím o míru. Dneska pan Řehka říká, a tyto mladí lidé, když bude mobilizace, tak půjdou do války. Co to je? Kdo tady koho straší? Já určitě ne. Ale on pro naši pane, zemi pane, od roku 2018 pane, neudělal pane, vůbec nic. Ne, já jsem nic nezpůsobil. A pane Pavle, přestaňte urážet armádu. Pan Skála natočil nějaký podcast. Já jsem žádnou susku neměl. Byla to vlastně iniciativa. Pan Pavel je typický reprezentant totality. On byl cvičen jako špion, aby ho vysadili v zahraničí. O čem se tady bavíme? Ta praská kavárna říká, no to je ten venkov, to jsou ty, co to je, ta spodina. Pozor, oni urážejí. Já si vyprosím, aby pan Pavel mluvil o mých voličích, jako že jsou chaos, strach a lži. Jsou to občané, občané České republiky, mají právo. A pan Pavel, si to představuje, klid a řád, no co to je, no to je ta totalita. Děkuji vám Mlčte za odpověď. A my rozhodneme za vás. Děkuji za odpověď, pane Pavle. Prosím vás, víte, ty špioni, na ně se nevztahoval lustrační zákon. K minulosti a vás se dostal, byl to prostor Pavel k reakci. Je nejúspěšnější špion, kterého trénovala Varšavská smlouva a ještě KGBáci a on se dostal do čele NATO. Gratuluju. Všichni novináři podporují pana Pavla. Já gratuluju i vrazí mužou do kostela. To je špatně, pane Pavle, zase vás to špatně naučili. Pane Pavle, nelžete. A to není lež tohleto. Jo, a vy urážíte 40 000 rodin. Dneska Agrofert má přesně 30 let. Vy vůbec nevíte, co je to podnikat. Vy jste celý neskáčte mi do řeči. Vy jste celý život placený státem. Vy jste celý život dostával příkazy a 7,5 miliard jsou tržby. Vy nechápete, co je to zisk a tržba a příjem. To nejsou. Tak se to doučte. To nejsou. Buďte tak laskav. Protože vy umíte jenom válku a umíte poslouchat příkazy. A to byste poslouchal od pana Fiala. Není to pravda. Já si vůbec nerozpakoval s nimi spolupracovat ještě daleko po roce 89, protože ve vašem okolí se pohybovalo asi 20 bývalých příslušníků STB. To vám nějak nevadilo? Nespolupracoval jsem. Ani jste je nezaměstnával? Ne, a zkrátka, proč mi to říkáte vy? Protože mě všichni znají, jeho nezná nikdo. No je pan Pavel je skutečně dobře vycvičený, takže on
odpovídá jak robot, takže má, je chladnokrvný. Já nevím, jestli má vůbec nějaké city, jestli má nějaké, má někoho rád, takže je výborně vycvičený. No. Děkuji vám za odpověď. Proč bych mám, já mám sdělovat všechny moje příjmy? Sorry, jako, co vám je vůbec do toho? Jako? Nebudou se vracet žádné peníze. A já jsem neporušil ani české, ani evropské zákony. A jsem proto šokován, že některé média už zase vykládají, že se bude něco vracet. Nebude se to vracet. Není to pravda. Je to předběžný návrh. A co jsem jim chtěl ukázat? No tohle, nech to vidí všichni občané. Co to je tohle? Čtvrtek 24. srpna 2006. 15.43. Kalousek je pro vládu z ČSSD tolerovanou komunisty.